My jsme věděli, že přijede komise Červeného kříže a proto se všechno zkrášlovalo. A tehdy jsme doufali, že uvidí ten opravdický život, tu bídu, to neštěstí, to umírání těch lidí. Všechno se natíralo, hrála tu hudba, hrálo se divadlo, mohli být na ulici jenom lidé, kteří vypadali dobře, ti, co vypadali špatně a byli staří a nemohoucí, tak se nesměli ukazovat. A nemohla jsem v tom hrát, protože jsem byla blonďatá a modrooká, nevypadám židovsky. Děti museli říkat onkl Rám, což byl nejvyšší esesák, kterému opravdu nemohl nikdo říkat strýčku Ráme, tak onkl Rám schon wieder Sardinen, zase sardinky, i když sardinky za celý svůj život ty děti neviděly. No, byla to potěmkinovská vesnice, která neodpovídala skutečnosti ani v nejmenším. Na tomhle místě stojíme dnes, kde 23. června 1944 doktor Maurice Rossel, vedoucí delegace Mezinárodního červeného kříže, udělal osobní fotku, kde fotí pavilionek, kde se hrávala muzika speciálně na ten účel. Normálně tohle místo bylo zavřené a tam nesměli chodit nikdo, aby měla komandatura hezký výhled na Terezína. Za námi bývala kavárna, v který se vlastně moc nedalo normálně sehnat, ale pro tuhle okreslovací akci se ta kavárna taky okraslila. Porce se zdvojnásobily, meníčko se okraslilo, hrála ta muzika. Tady byla dokonce jedna skupinka, takzvaná Ghetto Swingers. Doris vedle mě si na to pamatuje a zná veškerý, který tady v té době. To vůbec nevypadalo tak. Ten přední život jako jeden den, kdy všechno bylo zkrášlováno a bylo to největší kamufláž. Celá ta věc byla předem připravená, všechno byla kulisa, celý to ghetto se tady malovalo, čistili se chodníky kartkáčkem na zuby. Těch pár hodin, kde tady prošla ta komise, těch pár lidí, to mělo vypadat opravdu jako ráj. A nakonec napsal, že je to taková krása, že Židi vlastně se mají líp než zbytek v celé Evropě. Já tvrdím, že to byli kolaboranti, protože je nezajímalo vůbec nic jiného, než to, kam je vedli ti esesáci nejvyšší. A údajně pak říkali, tady je to tak hezké, už nemusíme do Osvětimi. Civilní domy jsou v části města, kde dříve žilo civilní obyvatelstvo. Tyto byty jsou pohodlné, ačkoliv také těsné a často se o ně dělí 2 až 3 rodiny. Jsou vybavené nábytkem v dostatečném množství. Lidi tady byli nadspaní, spali v
3 poschodových palandách a všude byly štěnice a blechy. Těch blech já za 5 minut jsem jednou napočítala 100 blech. Stav odívání je celkem uspokojivý. Elegantní ženy nosí hedvábné punčochy, klobouky, šátky, moderní kabelky. Tady většině transportů se měli úplně všechno, takzvané verchušky, a pak jsme dostávali šatstvo a věci, protože to nevydrží tolik let, co jsem tady byla, jsme dostávali na poukaz nějaké oblečení, ale nikdy to nebylo nic elegantního, nic nového. Zahrady jsou výborně udržovány a zejména týmy mládeže dodávají maximum čerstvé zeleniny. Brambory, které se právě rozvážejí, mají vynikající kvalitu, přestože je tak pokročilá sezóna. Ty brambory si pamatuju, že byly vždycky zhnilé. To, co jsme dostávali, tak nikdy to nebyly dobré brambory. Ale asi to píše někdo, že neměl ty zhnilé brambory. Tady v této magdeburské kasárně žil i pracoval můj dědeček Bedřich Frita s jeho rodinou. Jeho funkcí jako malíř právě používal jeho schopnosti, aby maloval ty obrazy, které byly těžce zakázané. Vlastně jeden hlídal vždycky vchod, jestli nepřijdou Němci na kontrolu, a druhý malovali tyhle takzvanou horor propagandu, jak to Němci nazývali, aby to pašovali ven, aby to svět věděl. Bohužel se to prozradilo, že tam ta skupina něco provádí. Zároveň ale tady už byla v plánování celá ta akce zkrašlování, takže to nechali Němci proběhnout a pár týdnů potom tam vletěli do té malířské dílny a všechno prohledávali a našli teda pár důkazů těch obrazů. Takhle zpracovával Bedřich Frita právě tuhletu akci. Ty domy vlastně jenom jak kulisy, ty jsou drženy nějakýma tyčema a zatím se válejí mrtvoly a ten pravý život, to, co chtěli právě, aby nebylo vidět. Vybírali různý lidi, kteří přesvědčovali, aby spolupracovali v takové nějaké hře, že když ta komise se přijde podívat někam, takže tam to bude vypadat tak, jak to ty Němci chtěli. A na to připravovali tady v tom táboru pár místností. A tady vidíte obraz tak těch zvaných C prominentů, který se speciálně pro tenhle účel vyzvali. Ta věc byla pro Němce tak důležitá, tak nebezpečná, že potom, až proběhla tady ta zkraslovací akce, přijel Adolf Eichmann osobně a právě jemu to nepasovalo do jeho programu. Tak on osobně sem přijel, tuhletu skupinu zatkli a proběhl výslech, který nejdřív proběh neúspěšně, potom je odvezli i s rodinami odsaď do Malé pevnosti a tam
začínali je vyslýchat tak, že část z nich to nepřežila hned na malé pevnosti. Někomu zlámali prsty a Bedřicha Fritu, dědečka, ohromně mlátili a poslali ho pak dál do Osvětčimy z note R.U, co znamená v němčině Rückkehr unerwünscht, to znamená v češtině návrat nežádoucí. Většina těch obrazů z nich mohlo být zachráněny díky Leo Haase, který to všechno přežil a vrátil se po válce se do Terezína, vyhrabal tu bednu a tyhle obrazy umožnil veřejnosti, aby dál byly na světě. Chci tady na tom místě si ještě jednou vzpomenout na tu úžasnou sílu a odvahu těch hrdinů, který v této dílně nahoře riskovali život nejenom svůj, ale i svých rodin, aby ukázali světu, co se tady doopravdy odehrává. Jo. Pro mě a pro naši rodinu tyhle dámy a pánové z téhle skupiny byli hrdinové ve stylu varšavského povstání, jenomže jejich zbraně byly tužky. Je fakt, že se vrací rasismus zpátky do Evropy a drzou tváří se stejnýma metodama, jako fungovaly už tehdy, když fašismus přišel na Evropu. A my máme povinnost varovat naše lidi předtím, aby se nechali podruhý nebo zase nechat klamat nějakou iluzí, místo toho, aby osobně otevřeli oči a dělali si sami názor. A to je podle mě ta pravá a ta jediná možnost zabránit nějakým silám, který se vpletou a ďábelskýma metodama a převezmou pak vládu přes celou společnost.